A to jsme my. Tak Lori, ten je krásný. Chceš prstinky? Ano? Máš ráda? Ano? Máme. A i na rámek mám, podívej. Co ty na to? Ne? Jaký má jazyk? Ahoj. Ahoj. Podívej, jaké mám nechty. Koukej na ty drapky. Ahoj. Jak je, Číčo? Pojď. Máš rád na rámek? Pojď si vzít nějaký, pojď. Ty máš rád i prstinky. Jeden má rád prstinky, ale nevím, který to je. A ten jenom vidí, jaké má oko. Ten. Ahoj. Co to je? No pěkný jsi. A co vy dva? On mě chce pokakat. Jak se máš? Ahoj, Lorino. No ahoj. Lorin, pojď ke mně. No pojď. To jsou barvy. No a je, co to je? Také malé a tak to skřeka. No jste krásný. Že? O té, to jsou také barvy fajné. Krásný. Tak čauky, luráci, ahoj. Pojď, jeď.